My jsme tady před okamžikem měli Adélku pohádkovou, tak já můžu říci, že pohádkovou Adélku hrála paní Monika Stará a tohle je její krásná dcera, tohle je Adélka vlastně nejmladší svým způsobem. Je to slečna Nikola Stará, 19 letá a společně s ní taky Pepa Kop. Oba se tanci věnují řadu let, tancí spolu 10 měsíců. A jestli se během těch 10 měsíců dalo něco naučit, tak na to se podíváme právě teď a začínáme v Rio de Janeiro. Je tady karnavalová samba. Je takový ten pohyb pánové u čači. Já si na to vzpomínám před 10-12 lety, když jsem chodil do taneční Pepo, já si to vzpomínám na to, jak nás pan mistr učil raz, dva, tři, ča-ča-ča, dva, tři. Hele, u tohohle já končím. Ale co dalšího se dá dělat, to nám právě teď ukáží Pepa Kop a Niky Stará. Ča-ča! Jsme viděli od Pepy a od Niky. Pepa studuje na univerzitě Palackého, tak studenti nám tady předvedli nový tanec, to byl taky kšakša trošku. To byla taková improvizovaná čača, ale pěkně to rozjeli samozřejmě. Můžu říci, že my teď malinko zvolníme, protože já se zase zvolně vrátím ke svým tanečním. Když taneční mistr řekl,
Pánové, zadejte se, čeká nás rumba. Tak my jsme všichni běželi za těma nejkrásnějšíma hlukama. Protože jsme věděli, že jsme byli, já to řeknu, jako nadržení pubertáci, já to řeknu prostě úplně jako jak to je, jo, teď to samozřejmě beru jinak. Tak jsme běželi za těma holkama, chtěli jsme mít tu nejkrásnější, což teda to ty máš, nejkrásnější holku tanečnice, u sebe to není holka, to je dáma. My si dáme rumbu, kterou páry i diváci milují právě pro její erotický podtext. A zdárně pomalou hudbu naplňují tanečníci kontrasty mezi bleskovým pohybem a naopak až ohrančivým kolidem. Tak se také nechte uhranou právě teď úžasnou rumbou. A teď jenom, toreador je jasný, ale partnerka není býčice. Pokud jsem pochopil správně, jak už to tak nějak znám, tak partnerka je vlastně takový ten šat. Je to býčice? Divoká. Divoká. Já jsem taky býk teda, já jsem se taky narodil v květnu. Jsi taky květem? Co? Pak to řešíme někde na baru. Ale já chci říct, že... Ty jsi úplně přetrhl myšlenku. Já chci říct, že partnerka není pík, ale partnerka je takový ten šátek, takový ten červený, se kterým ten toreador dělá to a ten pík probíhá. Paso doble!
náhodou natáčela pohádka Žerty nejsou žerty dvě, tak by klidně tohle třeba mohl být jeden z těch tanců, který bychom tam mohli vidět, proč ne. Teď ale zpátky od Žertů zase tanci. My se ze Španělska vydáme k dalšímu tanci a ten tanec se jmenuje Jive. A já si zase vzpomínám na to, když jsme my se učili jive, tak to bylo raz, dva, tři, raz, dva, tři, to je taková ta klasika. Já to teďka říkám a připomínám proto, aby vy jste si to osvědčili a Pepa s Niky si na chvilku odpočali, protože to je poměrně fyzicky náročné. Nerozlučně k tomuto tanci patří akrobatické prvky a je velkou zajímavostí, že u nás se začal soutěžně tancovat dříve než ve světě. A jestli jsme říkali, že Pepa s Niky spolu tančí jenom necelý rok, 10 měsíců, tak to rozhodně není poznat. Je tady poslední jejich tanec. Tanec Jive. Ještě jednou, Niky, Pepo, díky, buďte tady s náma. A teď už, dámy a pánové, ještě před další taneční vložkou kapely, která tady bude, tak my si ještě budeme zpívat. Tak pojďte sem za mnou. Hned potom si budete natancovat. Kolem 11:15, kolem 23 hodiny 20 minuty, tady bude také překvapení čtvrtém. Yeah.
co bylo dál? Stoj, nechodí kam, čo je, hej! I'm sorry, I'm really gay.
ale současně třeba i horký, že slyšíte, let's be nuts, který jsou. Taky na to jsme si dneska nazancovali. Hrvala Kalej dokazuje, že vás dokáže dostat do toho správného dnešního dřeba. Mimochodem chtěl jsem říct, že kapela Horký, že slyšíte, kterou jsme tady dneska taky už slyšeli, tak včera vystoupila v Olomouci. No a kdo tedy nebyl na tomto koncertu? Děkujeme.
si, my, kteří jsme si už na to šáhli, už víme, o čem to je. Některé to tady sále ještě čeká. No prostě, pojďme dál. V tu chvíli skladba s názvem Statistika. Thank you.
Dámy a pánové, v tuto chvíli si představte, že až se zítra ráno probudíte po tom plese, ten může být slunečný. Děkujeme vám, rádi a zpívali vám tři
sestry bez polofanánka Hagena Badena. To jsi ty, Jirko. To jsem já. To jsi naš fanánek. Jo, tak, teď jsem fanánek. Teď bude losování té tombory a potom se zase přijde do konce. Děkuji. Kdo teď zahrává, zbysil?